To FAU Přerov, ktoré do piče zase voda náhod, chemičce patří týmto zmrtvým. No a taky naši klekli na to FAU Přerov. Po městech, po závodech, po školách, kde nejsou informovaní. Jenom díky tomu teda, že Československá televize nevysílá pravdu. Jménem zákona vyzývá, abyste se v zájmu zachování klidu a veřejného pořádku rozešli. Kdo z občanů zůstane v tomto prostoru, vystavuje se nebezpečí trestního stíhání. Kdybych se to stalo tady špatně, tak by to byl jeden maličký klas. Ale protože ta země je dobrá, jo, už jsem tady do ní spoustu investoval obecně a mám tady spoustu rozumu, které jsem aplikoval do této půdy, jo, tak ta rostlina, nebo většina rostlin, když se to podíváte, má tady 2 klasy. Takže tady nemůžu vám říkat nic nepravdivého, protože to poznáte na tom, jak tady ta kukuřice vypadá. Když se podíváte dolů, kdy dneska všichni plačou, že není voda, jo, že neprší, tak tady se podíváte, jak je nasláno tady tím můčem, jo, tou slámou z toho minulého roku. A tahle sláma brání vypařování vody z té půdy. Takže i tady v tom obrovském suchu je tady takováhle kukuřice. Na vás vezmu na jeden pozemek tady, který tam má Babiš. Tady to ani myslím, že nepotřebuje komentáře, jo? Takže pozemek je později ošetřený herbicidem, jo? Tady je na pozemku je spoustu plevelů, jo? Tak ty plevele očerpaly živiny. Malý, rozumíte, maličký klas takovýto, jo? V rámci korektnosti, toto je kukuřice, která je vysetá ve stejnou dobu, co je ta moje kukuřice vysetá. To je rozdíl mezi hospodařením toho sedláka, rozumíte mě, který tam musí být, a když to někdo řídí z Prahy.